Přátelé, každé ráno máme možnost přijímat slova naděje. A nejenom každé ráno, ale v každý moment, když otevíráme Boží slovo a on k nám mluví. Víte, musím se přiznat, že někdy tu naději, kterou mám v mém Pánu v Kristu, beru tak nějak samozřejmě. A neuvědomuji si jednu zásadní věc, že ta naděje nebyla zadarmo, ale byla draze zaplacena. Zaplatil za ní on sám, když sám trpěl a procházel tím vším, aby nás vysvobodil. Zaplatil za tu naši naději, kterou nám vydobil bez naději. Kdy? Když sám volal ke svému otci, Bože můj, proč si mě opustil? Víte, a právě v těch všech těžkých chvílích v životě, kdy prožívám někdy ne úplně vždy radostné chvílky vysmáté, ale často beznadějné, mi Pán Bůh připomíná právě to, že on tím procházel taky. A proto právě může pomoci nám, kteří také zrovna nemusíme vždy procházet jednoduchým životem. On totiž je ten, který dává naději i v těch nejtemnějších chvílích, kdy svět už žádnou další cestu nevidí, kdy žádnou naději nedává. Tak jako tenhle les, který postupně usíná a připravuje se na zimu, na jaře, zase rozkvete, ožije, a tak také očekáváme, že v našich životech toto vykoná Bůh, když budeme s ním v jeho blízkosti a když nás dovede až před svůj tvář ke svému otci, tak budeme moci rozkvést i my a naše životy v něm. A to je naše naděje. Naděje, která je silnější než smrt. Naděje, která byla draze zaplacena. Naděje, která nás vede od počátku našeho života s Pánem až do cíle. A on sám nás v tom běhu vede.